Já vám přeji krásný večer. Krásný večer u dnešního novoročního vysílání. Je 1.1. roku 2022 a já jsem moc ráda, že jste tady společně se mnou. Víte, já jsem přemýšlela. Přemýšlela jsem o tom, co vám v tom dnešním povídání budu chtít předat. Aby to nebylo klišé, aby to nebylo něco, co se neustále omílá napříč online éterem, aby to pro vás mělo smysl a aby to pro vás mělo zároveň hodnotu. A přišla jsem na to, že možná to nejhodnotnější, co považuju při vaší cestě k tomu, co chcete žít, je návod, nebo řekla bych takové nějaké schéma toho, nebo pochopení toho, jak se na této cestě udržet. Takže právě o tom bude dnešní vysílání. Ještě než bych začala, tak vám chci všem popřát do roku 2022. Hlavně, abyste byli sami sebou. Možná toto klišé je, ale já to myslím opravdově. Já to tak vnímám. Dokud nebudete sami sebou, dokud se nenaučíte v různých situacích se chovat tak, jak opravdu chcete, dokud nepochopíte, že ten klíč k tomu všemu, co chcete vytvořit nebo chcete dokázat, je ve spojení s vaším nitrem, s vaší duší, je prostě o tom, že budete plnohodnotně autentičtí, tak se možná posunete na chvíli o krok, o dva dopředu, ale potom se stejně zastavíte. Jenom toto procitnutí, jenom toto uvědomění mě stálo spoustu času v mém životě. Protože člověk neustále řeší, co by měl dělat, co se od něj očekává, co by dělat neměl, co si kdo o tom myslí a tak dále a tak dále. A každá tato jedna myšlenka ho de facto zrazuje a neustále oddaluje od té jeho cesty. Od toho, kam by opravdu chtěl směřovat. Od toho, co opravdu cítí, od toho, kdo opravdu je. Takže kdyby to měla být jedna jediná věc v tom poselství na letošní rok 2022, tak by to bylo určitě vraťme se sami k sobě a udržme svoji autenticitu i v prostředí, kde se nám to může na začátku zdát zhola nemožné. Tak a k dnešnímu tématu. Víte, je 1. leden a 1. ledna si mnoho z nás dává různá předsevzetí. My jsme schopni si vymyslet cokoliv, kor při tom silvestrovském bujarem veselí. Někteří jdou ještě dál, někteří o tom přemýšlí už o měsíc dopředu, přemýšlí, s čím v lednu začnou. Většinou taky si vzpomeňte nebo se podívejte na to, že 1. ledna jsou většinou plné tělocvičny, je plný les lidí, kteří začínají chodit nebo běhat nebo se jinak hýbat. Spousta společností, které třeba dodávají jídla, dietologické plány, tak mají úplně plnou kapacitu, spíš přeplněnou kapacitu a tak dále a tak dále. A víte co? Na jednu stranu se to může zdát směšný. Na jednu stranu z mého pohledu je to úsměvný. Ale na tu druhou, pokud je nějaká berlička nebo pokud je nějaká startovní čára, kterou potřebujete mít ohraničenou časem, tak proč ne? Z mého pohledu je úplně jedno, kdy s čím začnete. Naopak není jedno, pokud to příliš odkládáte a může to být 7. července, 8. října nebo 6. února. Ale spousta lidí opravdu potřebuje nějaký časový přelom, protože ten čas, ať chcete nebo nechcete, tady ukotvený máme. A je to pro nás zkrátka něco, co v tom našem podvědomí funguje. Takže kdybych měla říct, v čem může být pozitivní 1. leden pro splnění vašich předsevzetí a toho, co zkrátka chcete nebo o čem sníte, tak by to byla asi ta návaznost k tomu, k té startovní čáře, k tomu začátku. Ale hned z druhé strany musím dodat, že to vůbec nic nesvědčí o tom, jak dlouho se na té cestě udržíte. Jak dlouho, když na tom startu dneska vyrazíte, dokážete po té cestě jít.
jak dlouho to bude trvat, než se zastavíte na chvíli, než se zastavíte na další chvíli, anebo než se zastavíte úplně a z cesty sejdete. A to se děje 9 z 10 lidí. Pokud se podíváte kolem sebe a napíšete si předsevzetí, novoroční předsevzetí vašich přátel, tak vám garantuju, že maximálně jeden z 10 svoje předsevzetí naplní. Možná všech 10 vyrazí na té startovní čáře a vyrazí docela ve sprintu, ale už za pár týdnů jich bude polovina, za měsíc jich bude třetina a za 2 měsíce tam zbyde ten jeden. A tohle je věc, o které bych dneska chtěla mluvit, jak se jí vyvarovat a jak to udělat, aby se vám to nestalo, protože předpokládám, že když posloucháte toto vysílání, tak možná s vaším životem nejste spokojeni. Možná chcete něco změnit, možná chcete změnit váš vztah, možná chcete změnit vaše finanční podmínky, možná chcete změnit všechno, možná zkrátka potřebujete změnu. A víte moc dobře, v čem byste ji chtěli realizovat, víte moc dobře možná i jak, ale sami o sobě pochybujete, jestli se na té cestě udržíte, jestli tam vydržíte. Hned na začátek bych chtěla říct, že je obrovský rozdíl, a málo kdo si to uvědomuje, mezi snem, cílem, záměrem a posláním. Jo? Každý ten výraz je úplně něco jiného. Dokud budete jenom snít, dokud budete mít pocit, že by se měly nějakým způsobem naplnit vaše sny, tak budete jenom snít a vaše sny zůstanou v říši snů. Pokud je chcete stáhnout do této reality, pokud chcete, aby se něco dělo, tak budete muset vyjít. To znamená, budete muset nějakým způsobem začít. A tam už to bývá problém. Představme si třeba krabici, která je plná kostek z nějaké stavebnice. Sen by mohl být, že byste z té stavebnice chtěli mít postavené město. To je sen. A spousta dětí to tak má, že o tom sní, ale přitom tu stavebnici nemá, nebo ji ani neveme do ruky, nebo ani to město nezačne stavět. Spousta dětí prostě si sní o tom, že má ze stavebnice město. Druhá věc je, že potřebujete mít nějakým způsobem záměr a potřebujete mít to odhodlání to začít dělat. Ten záměr se váže k poslání a je to o tom, že je to ta cesta, která bude naplňovat to, po čem toužíte. Takže sen je postavený město ze stavebnice. Jednotlivý cíl, který vás k tomu snu může dovést, je to, že třeba každý den postavíte z té stavebnice jeden malý domek. To je cíl, to je každodenní cíl. Zhluk těchto cílů, množství těchto cílů a pravidelnost v jejich konání a v jejich naplňování začne váš sen převádět do reality a vy můžete začít skrze to naplňovat a vnímat svoje poslání. Pokud to poslání je ta role toho stavitele, to znamená v našem dospělém světě je to role tvořitele. To, že si vědomě vytváříte váš život, to, jak se budete cítit, to, že si vědomě vybíráte, na co budete myslet, to, že vědomě víte, jaký život chcete žít a nenecháte vnější podmínky, aby jen tak cloumaly s tím, co zkrátka bude. Víte, když takové dítě staví z té stavebnice ty domečky, tak má před očima už to město. Má tam ten svůj sen, tu svoji vizi. A dělá to a my mu to leckdy chceme znemožnit. My jsme v takovou chvíli vnějšími podmínkami, to znamená, my ho můžeme od toho tahat k jídlu, my ho můžeme od toho tahat, že jdeme ven, my ho můžeme od toho tahat, ať jde dělat něco jiného. A všimněte si, jak to dítě bývá pohlcené tím svým snem, tou svou vizí, že se k tomu blíží, to znamená, jak jde po té cestě a plní jednotlivé cíle, naplňuje to, staví jednotlivé domečky, tak se vzpírá. Je někdy problém ho od toho odtrhnout. A tady tu vlastnost my lidé ztrácíme. A ztrácí spousta lidí, kteří nějakým způsobem dospějou a do nich se začnou ládovat právě ty vnější věci.
ty vnější vlivy. Názory okolí, názory rodičů, co bychom měli, co bychom neměli, na co máme, na co nemáme, co nám jde, co nám nejde. A v takovémto bodě my většinou se odkláníme od těch našich vizí, od těch našich snů. Takže jak rosteme, tak naše sny necháme pohřbít pod vrstvou prachu a najednou tam stojíme my s nějakým vybudovaným životem, který ale není náš. A my v něm nejsme spokojení, my v něm nejsme šťastní a ani být nemůžeme, protože je to úplně stejný, jako kdyby na vás někdo navlíkl třeba nějaký maškarní kostým, který byste nechtěli a vy byste měli hrát roli prince nebo roli žáby, to je jedno. Vy zkrátka můžete mít kolem sebe za ty roky postavené kulisy, které nejsou vaše, v kterých se necítíte dobře, ale vnímáte tlak k jejich udržení, protože vás někdo v nějaké fázi vaší cesty přesvědčil o tom, že by to tak mělo být. A ta vaše duše, která vám vlastně říká, jak by to mělo být, jak by to ve vašem životě opravdu mělo být, tak ta už se vůbec nedostane ke slovu. A to je to, co z mého pohledu je velmi zásadní pochopit. Že dokud nenajdeme to, co opravdu chceme my, tak se nám vždycky po té cestě půjde mnohem hůř. Ten baťoh, který ponesete, bude těžší a těžší. Nebude to o tom, že vyrazíte s úsměvem na túru, kde víte, že vás čekají dvě vyhlídky a jeden krásný výhled do údolí a vy se těšíte. Vy překonáte těžký úsek, bolí vás nohy, máte žízeň, ale těšíte se, až to přijde. Ty životy, které my velmi často žijeme, jsou o tom, že jdeme na tu túru. Nejenom, že se na ní netěšíme, ale není tam ani nic, co by se nám líbilo nebo co by nás inspirovalo. Takže to je úplně něco jiného, když vyrazíte s baťohem a víte, že vás to nezajímá. Že po té cestě jdete a třeba po cestě bude nějaká vyhlídka, která vás ale vůbec nezajímá. A tohle velmi často realizujeme v našich životech. Víte, když si uvědomíme, že my můžeme vyhrávat každý den jenom tím, že splníme jeden malý cíl z té cesty, která vede k tomu, co opravdu chceme, tak máme vyhráno, protože to plnění těch cílů je zásadní k tomu, abychom došli do toho zdárného finále. A jestli se nám to bude dařit, nebo jestli se nám to dařit nebude, o tom svědčí náš mentální program. To znamená, to, co nám do hlavy naprogramovali rodiče, to, co nám tam naprogramovali učitelé, prarodiče, naši známí nebo první partneři v našich vážných vztazích. To znamená osoby, kterým jsme věřili, ke kterým jsme měli důvěru, kteří nás ovlivňovali nebo ke kterým jsme měli respekt, tak ty jsou zásadní v tom, co teď v hlavě máme za program. Víte, dobrý je si uvědomit zásadní věc. Buď tam máte program, který nás jakoby nutí k tomu pozorovat naše dobré pocity a vytvářet je. To znamená, je třeba někdo, kdo docílil něčeho úžasného. Představte si takovou osobu. Je to někdo, kdo vás inspiruje. Kdo z vašeho pohledu uspěl? Komu se něco povedlo? A teď si odpovězte na otázku, jaký máte pocit, když tu osobu pozorujete. Jestli jí to plně přejete, jestli vnímáte, že to je něco, co vás inspiruje, co vás ponouká k tomu to taky zkusit, co vás nakopává do zadku, se zvednout z gauče a jí to taky dělat. Je to třeba, když někdo má jako svoji modlu nějakého sportovce, tak s tím sportem začne a dře a dře a dře a pozoruje toho sportovce. Nebo klavíristu, když chcete hrát na klavír. Nebo nějakého mentora, pokud se chcete změnit vy sami uvnitř. Nebo nějakého člověka, který zkrátka v jakýmkoliv odvětví něco dokázal. Co pociťujete, když ho vidíte? To je totiž naprosto zásadní. Pokud to není inspirace, pokud to není takovej ten pocit, teď vstanu zkrátka z toho gauče a jdu na to, začnu to dělat, udělám si plán, budu následovat tu jeho cestu a zároveň do ní dám to svoje, tu svoji autenticitu a touhu to dokázat.
A nebo to může být něco jiného. Nebo můžete toho člověka pozorovat a můžou se ve vás začít jakoby rojit negativní pocity. Můžete mu závidět. Můžete se i nenávidět za to, že mu závidíte. Můžete mu to nepřát. Můžete si říkat, že na to nemáte, že byste to v životě nedokázali a že on měl štěstí. Nebo že měl jiné podmínky, když začínal, nebo jiné zázemí, jiné rodiče. Prostě zkrátka měl všechno jednodušší. A odpověď na to, jakým způsobem se na tohle díváte, je velmi důležitá v tom, abyste pochopili, co se s vámi děje dál. Protože pokud se na to díváte opravdu tím způsobem, který jsem popisovala jako první, tak vás to vždycky začne táhnout k vlastnímu já a inspirovat vás k tomu, aby vy jste dokázali totéž. Ne totéž v tom stejném slova významu, ale totéž na té vaší cestě. To znamená, že do toho dáte naprosté maximum. Pokud jste odpověděli tou možností B, tak budete stagnovat. Budete v roli oběti, budete stát na místě, budete se litovat, budete ukazovat prstem na všechny lidi, kteří můžou za to, v jaké situaci teď jste, a nebudete nikdy to přijmout a pochopit, že jste si tu situaci vytvořili sami. A možná se teď zlobíte. Možná teď máte pocit, že pokud jste žili 10 let s despotickým partnerem, který vás řezal, tak za to opravdu nemůžete. Nebo, že pokud vás rodiče nedali na školu, tak za to taky nemůžete. A tak dále, a tak dále. Ale já vám nechci podsunout vjem, že za něco můžete. Já vám chci jenom říct, že ti lidé za to, co děláte dneska a co můžete dělat dneska, opravdu nemůžou, protože vy se můžete v jakémkoliv bodě vašeho života rozhodnout, že ho změníte. A k tomu, abyste ho změnili, tak je důležitý to pochopení, že ať vědomně nebo nevědomně realitu svou, osobní, tvoříte pořád. A buď vytvoříte roli oběti a budete se v ní utápět a budete jak v nějakém rybníku, kde není odtok a přítok a kde je jenom bahno a tam budete sedět a čím dál tím víc budete prudit svoje okolí, nenávidět sami sebe a pochybovat o sobě. A nebo ne, nebo si řeknete, že toho máte právě dost a začnete chápat, že vy se můžete rozhodnout pro změnu. Ale k tomu, aby se ta změna realizovala, k tomu, aby se stala, tak musíte začít dělat věci úplně jinak. Pokud budete dělat stejným způsobem to, co jste dělali doteď, tak vždycky dosáhnete stejných výsledků. Ty odlišnosti, ty budou naprosto mizivé. Jo, chtěla jsem říct mizivé. Protože pokud něco budete dělat pořád stejně a pokud víte, že vám to 5 let nefunguje, tak se pro Boha zastavte, pojďte a řekněte si, že to zkusíte začít dělat úplně jinak. I třeba způsobem, který se vám teď nelíbí, nebo mu nevěříte, nebo se vám zdá, že vám nevyhovuje. Protože každý jiný způsob bude rozhodně lepší, než dělat to, co nefunguje, to, co ve vás vlastně probouzí ty negativní pocity, neprospěšný konání a neprospěšný žití. To vás nikam neposune. A jsou takové 3 věci, které bych dnešním tady v tom vysílání nebo povídání vám ráda předala. Ta první věc, která je z mého pocitu velmi, velmi důležitá, je pochopit, že se musíte napojit zpátky sami na sebe. Dokud vy budete řešit potřeby jiných lidí, dokud budete mít pocit, že každému musíte pomoct, že prostě nedokážete říct ne, protože byste ho zranili, ublížili nebo by se na vás naštval. Pokud o sobě budete pochybovat, tak pořád budete stát na jiném místě, než stojí vaše duše. Budete stát na místě těch vytvořených neprospěšných programů, které ve vás jsou zakotvené, ale s kterými vy hned dneska můžete něco dělat. Takže první věc je, že se vraťte sami k sobě. Pochopte, kdo jste. Položte si základní otázky. O čem jste sněli jako děti? Čeho chcete docílit? A proč? Jak se budete cítit, až toho docílíte? Proč to chcete? Na to proč klaďte obrovský důraz.
Druhá věc, která je velmi důležitá, je, že je nutný po té cestě jít. To znamená zvednout se a začít to dělat. Víte, máme před sebou nějaký úkol, třeba naučit se francouzsky, nebo naučit se lyžovat, nebo uběhnout 10 kilometrů pod 50 minut, nebo najít si vztah, najít si fungující vztah, nebo dostudovat školu. A ten úkol se zdá v tu chvíli, kdy o něm zatím jenom sníme, se nám zdá nerealizovatelný. Rojí se pochybnosti, máme pocit, že nás čeká spousta práce, odkládáme začátek a nechce se nám do toho, protože ten slon je obrovský a nám se zkrátka do toho nechce. A tak pojďte a rozložte ho jako pucle na mnoho malých částí. Ve chvíli, kdy dokážete váš jeden jediný cíl, klidně jediný cíl, udělat na jeden týden a z něj uděláte 7 malých každodenních cílů, 7 kroků a ty vyplníte, tak tím, že uděláte ten malý krůček každý den, se budete každý den cítit lépe. Každý den si před spaním můžete říct, že jste ho udělali. A každý den bude sílit vaše sebedůvěra, vaše energie chtít pokračovat dál. Víte, pokud si teď řeknete, že ode dneška budete dělat 100 dřepů denně, tak toho za 2 dny většinou necháte. Protože pokud už je ten první den oddřete a nikdy jste to nedělali, tak vás bude všechno bolet, budete vědět, jak je to nepříjemný, nebudete se na to těšit a možná se ještě jednou donutíte, možná dvakrát, ale pak toho necháte. Nebo pokud budete chtít dělat 50 kliků denně a už při 10. kliku vám to nepůjde, tak vás to tak otráví a tak vnitřně semele, že se taky většinou na to vykašlete. A stejně tak je to s tou francouzštinou. Pokud na sebe nasypete 2 lekce a nepůjde vám to, tak to uděláte ještě 2x, možná 3x. A když nedojde k nějakému zázračnému zlepšení, tak zkrátka zůstaneme v té zóně té naší komfortní jakoby bubliny a nepohneme se ani opít. Vykašleme se na to. A takhle končí většina předsevzetí, která my si dáváme. Zkuste na to jít úplně opačně. Zkuste porcovat toho slona. To znamená, když třeba chcete uběhnout 10 kilometrů, nezačínejte tím, že budete funět a budete rádi, že jste teda dali aspoň jeden a přitom vám bude jako špatně, nebudete moc dýchat, nebude vám z toho jako dobře, bude vás všechno bolet. Nedělejte to. Nedělejte to tak, ani že se budete hned učit celou tu lekci a řeknete se, naučím se každý den jednu. Víte, v dlouhodobém kontextu, který se váže k té cestě, která prostě je velmi složitá a obtížná vždycky, když měníte myšlení a když měníte něco a vytváříte nový návyk, je to neudržitelný. A bude vás to frustrovat, budete se cítit méně cenný, bude to ve vás kultivovat to, že to opět nedokážete a nakonec se to tak stane. Udělejte si ty cíle opravdu, opravdu malý. Kdybyste se naučili ode dneška každý den, 2 francouzská slovíčka, na konci roku jich umíte skoro 700, vlastně víc. Kdybyste se donutili každý den udělat 5 dřepů a řekli jste si, že po týdnu to vždycky o jeden zvednete, to znamená druhý týden jich budete dělat 6 denně, třetí týden 7 denně, tak za půl roku uvidíte výsledky na svojí postavě, protože se dostanete k číslu, který už má význam. A protože to opakujete, stane se to vaším návykem. A protože to není nadhodnocený předsevzetí, tak se to stane vaším návykem přirozeně a budete se na to těšit. A protože každý den to vyplníte, ten malinký dílek, tak se budete cítit dobře, protože budete vědět, že jste to dokázali. A to poroste, to pak roste a ta křivka je nahoru a je vzestupná. Funguje to naprosto ze vším. Nezahlcujte se. Pokud rozjíždíte nové podnikání nebo nový projekt, nezahlcujte se.
Vytyčte si třeba 5 hlavních cílů, které patří do vašeho záměru na tento rok. A ty cíle rozkouskujte. Rozkouskujte je po týdnech a pak je ještě rozkouskujte po dnech. Protože pro vás není podstatný něco dělat rychle a hned, protože to stejně nemá tu hodnotu. Stejně to nelze udělat, nelze to zrealizovat a akorát vás to bude frustrovat. Krom toho, kdyby to tak rychle a jednoduše šlo, tak by to dělal každý a vůbec byste si toho nevážili. Nemělo by to pro vás tu hodnotu toho odpírání, té energie, toho nasazení. Nemělo by to ve finále ani tu radost toho, že to máte, že jste to dokázali. Pochopte, že každé vaše předsevzetí může buď přežít, anebo ne. A záleží to na vás. Záleží na vás, jestli zvolíte cestu malinkatých dílků pucle, které budete celý rok stavět a budete každý den vědět, že jste tam ten dílek dali. A nebo se vaše předsevzetí může stát jakoby nějakou fantasmagoristickou chimérou, nějakou prostě úplně sci-fi, když to řeknu úplně sci-fi představou, o které už na tom startu víte, že nemá s realitou nic společného. A tím, že to nedokážete a že už to je třeba po druhé nebo po třetí, tak sami sebe akorát tak přesvědčíte o tom, že stojíte za nic. Že to prostě nejde, že to u vás nejde. Že každý jiný by to dokázal, ale vy to nedokážete. A to je sakra frustrující představa. To vás může psychicky položit. To vás může odradit od toho plnit si vaše sny. To vás může odradit od toho žít váš život. Proto já říkám, když si dáváte předsevzetí, držte se nohama na zemi. Když si vymýšlíte svoji vizi, když vnímáte svoje poslání, tak si vizualizujte cokoliv, protože tam není žádný mantinel, tam není žádný ultimátum. Ale ve chvíli, kdy se postavíte na tu startovní čáru, ten váš pohled stáhněte z toho obzoru zpátky pod vaše nohy a pojďte krok za krokem. A pokud jste teď ve fázi, že je pro vás vypětí sil vyřídit 5 obchodních hovorů, tak je nevyřizujte a vyřiďte jenom jeden. A pokud je pro vás nepředstavitelný i vyřídit jeden a musíte se na to duševně připravovat a vnímáte, že to prostě je pro vás složitý, tak ho rozeberte do dalších 7 pucle dílku na celý týden. Jeden den si vizualizujte, jak ten hovor bude vypadat. Druhý den si klidně napište poznámky, pokud vám to pomůže. Třetí den si uvědomte, co chcete tomu člověku vlastně předat za hodnotu tím hovorem. Čtvrtý den se připravte na to, že může nastat situace, že ten člověk to chtít nebude, ale to nemá s vámi nic společného. Zkrátka to tak je. Každý si volíme, co chceme a co nechceme. Pátý den si připravte prostředí, to znamená, abyste seděli v místě, které ve vás vyvolává chuť ten telefon zvednout. A takto to dělejte s každým vaším předsevzetím. Nechte lidi, ať si myslí, že neděláte nic. Ale ono, to vaše, 30x nic z jejich pohledu, ta maličkost za jeden měsíc, udělá ve výsledku mnohem víc, než to je hodně za 2 dny, když potom už nemají energii a sílu a trpělivost a snahu jít dál. Vyzkoušejte to. Vyzkoušejte to aspoň 1 měsíc a napište mi do komentářů k tomuto videu, k tomuto novoročnímu vysílání, jak to dopadlo, jak po té cestě jdete. Napište tam teď, jaké máte záměry, jaké máte sny a zkuste hned pod to si napsat, jak je rozkouskujete, jak je rozdělíte, anebo si vemte tušku a papír a udělejte si plán 30 malých pucle dílků na první měsíc. Malých. Pokud už, když to píšete, víte, že budete mít možná problém to udělat, že se k tomu nedonutíte. A my to víme, protože my máme intuici. A ta nám to okamžitě říká. My už někdy si říkáme předsevzetí o Silvestra a víme, že za týden z něj nezbyde nic. Tak pokud to tak je, tak se zastavte u toho dne a znova to rozdělte. Rozdělte to do 2 dnů. Rozdělte to klidně do 3 dnů. Je to jedno.
není důležitý, jak velkou část z toho předsevzetí vykonáte, ale je důležitý, že nějakou vykonáte, že nějakou uděláte, opravdu uděláte. Protože jenom tato forma, jenom tento proces tvoření, kdy vím, že to dokážu, kdy vím, že ten kousek tam znova vložím, kdy vím, že si večer můžu říct, že opravdu jsem to zvládla. Jenom tento proces ve vás může vyvolat prospěšný obrat v tom vašem myšlení. Ten začne postupně válcovat všechny ty neprospěšné rovnice, které tam máte roky a které tvrdí, že to nedokážete, že to neuděláte, že se tam neposunete, že je každý lepší než vy a že se vám to nepovede. Já vám na této cestě budu držet palce. Pokud hledáte inspiraci, tak se snažím vám ji každý den vkládat jak na facebookovou stránku Detoxikuj život, tak i na Instagram. A pokud chcete opravdu, opravdu týden po týdnu jít s nějakým vědomým vedením, tak možná pro vás bude můj klub, který otvírám 22. února. Tady k vysílání vám dám link, kde se o něm dozvíte víc, jsou tam zatím stručné informace, ten mail, kde bude možnost do klubu vstoupit a těšit se na něj, vám přijde do 14 dní. Ale chtěla bych vám říct, že to není podmínkou k tomu, aby vy jste naplnili a splnohodnotili svůj život, aby vy jste žili to, co chcete. Podmínkou proto je vaše rozhodnutí a vaše chuť opravdu každý den pro to něco udělat. Ale ne to tlačit na sílu. Ne to tlačit na sílu a vnímat, jaký to je tlak a jak vás to drtí a trápí, ale jít v tom flow, jít v tom poslání toho, že to chcete dokázat a jít s radostí, to znamená udělat tu maličkost. Víte, 365 maličkostí udělá něco obrovského ve vašem životě, ať už se vrhnete do jakýkoliv oblasti. Ale dvě nebo dva nějaké velké nájezdy, kdy budete jak neřízené střely se snažit všechno a pak dalších 100 dní, možná 200 dní, kdy tak nějak jenom levitujete a de facto neděláte vědomě nic, to je úplně k ničemu. Takže vykašlete se na všechny ty lidi, kteří říkají, že byste měli to a to a dělat to tak a tak rychle a dokázat to za takovou a takovou dobu. Je to nesmysl. Jediné, co byste měli, je přijít na to, co opravdu chcete, rozhodnout se, že budete dělat kroky, které k tomu povedou a ty naporcovat na malé pucle dílky a postupně z nich vytvářet ten váš obraz, obraz vašeho života. A já na této cestě vám budu průvodkyní a pevně věřím, že to zvládnete. Mějte se krásně.